Ahoj, já bych s vámi tady rád nějak ukázal, jak se vyplňuje ta žádost do té Ameriky. Myslím, že je to snadný, ale pokud by někdo něco nevěděl, tak se na to může podívat. Takže první, co uděláte, je, že půjdete na stránku www.cbp.gov. No, tady na té stránce tady jdete dolů, tady vidíte logo ESTA, tak na ně kliknete a prokliknete se přímo na ten systém té ESTY. Já už tady mám teda zvolenou češtinu, ale když nemáte, tak si ji tady zvolte, je to lepší. No, tady teda nebudu vám to celý číst, ale vy chcete požádat o registraci, takže tady si jdete a dáte požádat. Tady máte ten dlouhý článek, ten si určitě přečtěte, já vám ho číst nebudu, ale musíme odsouhlasit, že jste teda četli a rozuměli informacím. Klikneme to dál a dostaneme se na první krok, což je vyplnění žádosti. Důležitý je, že tu žádost musíte vyplňovat v angličtině a hlavně bez diakritiky. Znamená, my budeme vyplňovat žádost pro Jana Nováka, čili příjmení Novák, jméno Jan, pardon, tady mám Novák, tak, jeho datum narození bude 7. července třeba 1988, země občanství, tak to má Českou republiku, žije taky v České republice, stejně asi jako většina z vás. Je to muž, jeho e-mailová adresa je jnovák@seznam.cz. Jeho telefonní číslo, nejdřív tady zvolíme předvolbu, to je plus 40 20 jako Česká republika. I ten e-mail, i to telefonní číslo tam nejsou nutný, ale myslím, že když ho vyplníte, tak vám to pomůže získat tu žádost, že to bude rozhodně lepší. Ale to telefonní číslo teda je dobrý jenom když do té Ameriky si berete telefon, jinak to bude asi docela zbytečný. No a číslo má 777 123 456. Číslo pasu, to teda, kdo by nevěděl, kde ho najít, tak když otevřete stránku s informacemi ve vašem pasu, tak by se mělo nacházet vpravo nahoře. Mně to bude 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, protože je 8místný. Země, jež pas vydala, tak u nás většině to zase bude Česká republika. Tak pas vydání, to je asi položka 13, tuším v tom pasu, nicméně to bude třeba 5. dubna 2007, to už má nový pas a platí teda 10 let, to znamená většinou platí 10 let, takže 5. dubna 2017. Cestovní informace. Tohle to bude důležitá součást, protože tu musíme vyplnit všichni stejně. Město, ve kterém vstupujete na palubu letadla. My teda budeme vstupovat na palubu letadla v Londýně jako poslední místo před vstupem do Spojených států, čili to je London. Letecká společnost a číslo letu. My poletíme z British Airways, čili si je najdeme tady v seznamu. Tady máme British Airways. Číslo letu budeme mít 175. Tak a teď adresa pro pobyt ve Spojených státech. Sice to není povinný a je to lepší uvádět a všem vám bych doporučil, abyste to uvedli. Ta adresa je teda následující, bude to adresa školy 170 Joralemon Street
To je teda první řádek, druhý řádek nevíme číslo bytu ani číslo budovy nebo něco takového, takže to nic. Město je New York. Stát také New York. Tak a teď jsou tady takové zvláštní otázky, kterými budete muset teda taky projít. Ale nebudu vám je číst, stejně si myslím, že většina z vás bude odpovídat ne, stejně jako Jan Novák, nebo asi jako většina dalších. To znamená, Jan Novák nemá žádnou nakažlivou chorobu ani nebere drogy, nikdy nebyl usvědčen z trestného činu nebo zločinu, nikdy nebyl zapojený do špionáže ani do sabotáže nebo do teroristické činnosti, stejně jako ještě nežil během nacismu v Německu. A potom nemá v úmyslu pracovat v USA, nikdy nebyl vyhoštěn ani deportován, neodmítl vydat dítě, protože žádný nemá a soud mu teda ani žádný nemohl svěřit nebo naopak nesvěřit. A nikdy o vízum nežádal, takže mu ani nikdy nemohlo být zamítnuto nebo zrušeno. Tady to teda nevyplňujete. No a nikdy si nečinil nárok na vynětí z trestního stíhání. A tady se teda nachází jeden důležitý článek, ten byste si měli přečíst. Je to o zřeknutí se práv. Zřeknout si jich musíte, protože jinak vám stejně nic nezbyde. A musíte zaškrtnout tady prohlášení, že tomu rozumíte všemu. Tohle to je pro třetí strany, kdyby to za vás vyplňoval někdo jiný, ale věřím, že u toho všichni budete, až se to bude vyplňovat, takže tohle není potřeba. Tak a dáme další. Tady na té stránce teda máte souhrn všeho, co jste před chvilkou vyplnili. Pokud byste nějak neviděli, nebo všimli jste si naopak, že je někde chyba, tak ji můžete opravit. Novák nikde chybu nemá. No, ještě tady můžete tu stránku vytisknout předtím, než teda uděláte poslední krok před požádáním, a to je, že do téhle kolonky vložíte číslo vašeho pasu, který už jste vkládali tady nahoře, když to teda uvidíme tady, a tady vložíte vlastně kód z tohoto pole a pak už dáte jenom požádat. No a vlastně potom, já už teda dál to proklikávat nebudu, protože nebudem zbytečně posílat další žádost. Vy tady obdržíte číslo té žádosti, to je velice důležitý, to si určitě někam poznamenejte, protože kdyby vám tu žádost v tom kroku 4 neschválili hned, tak jako se to naštěstí povedlo mně, tak potom byste museli jít na novou stránku, a to je cbp.gov, a na téhle stránce teda, tady už jsme byli, zase se proklikneme zpátky do té esty a tady máte aktualizujte nebo ověřte stav dříve podané žádosti. Kdyby náhodou se něco změnilo, což asi nepředpokládám, tak vy to tady teda vy zadáte číslo žádosti, který jsem vám říkal, abyste si obsali, tady to vaše datum narození a číslo toho pasu a dál to prokliknete, abyste to upravili nebo zjistili. Já myslím, že tohle k tomu bude asi všecko, a kdyby vám pořád bylo něco nejasný, což teda doufám, že nebude, tak mě můžete nějak kontaktovat a nějak se spolu na tom domluvíme.